Čusbus, tady Bertus, ty to Uri 7 Days to die, tak dneska je horda. Nakonec jsem se rozhodl, že teda do ty hordy půjdu. A už nám chodí první a chodí zrovna docela do druhé strany. Samozřejmě dělal jsem to tak, abych je co nejvíc zmátl. Takže je, já jsem chtěl ještě nastražit tým a já na ní zapomněl. Všiml jsem si jedny finty na internetu, nebo na YouTube vlastně, že jde je očurat pěkně. Takže na dveře jsem si dal 3 framey. Dveře jsem zboural a framey držej ve vzduchu. Takže úplná parádička. Takže by to mělo být úplně na pohodu. Budu mít externí místo, když budou hordy a bude to. Žádný sraní s nima. Ale noc jsem si zkrátil, ať to není zbytečně dlouhý. Tentokrát to bude krátký video. Hele, ale... já asi vemu tohle a bude pifat tím letím. Jenom se teda trefit, no. Jo. Headshot. Další headshot, bezvadný. Protože ty zombíci jsou zmatený, nevědí, jak se ke mně dostat, no tak hledají cestu, jak se ke mně dostat, ale čekal jsem, že budou víc chodit tady na ten žebřík. Takže takhle výrazně si jde hru zjednodušit. Vody naskakujou. Jediný nebezpečí, který bude hrozit, bude ze vzduchu. Přidal jsem teda jas, aby bylo něco vidět, tamhle už jdou další, bezvadný. Jinak ke včerejšímu dílu, nebo včerejší epizodě, tak tam jsem... tam jsem tu věž teda nakonec vybral. Ty kraso, to bych chtěl brokárnu. Nebo něco opravdu účinnějšího, protože tohle to než nabiju, to je takový uspávací. Tak nábojů mám dost. Už je půlnoc. Hele, se nějak změnilo světlo. To jako po půlnoci už to končí, nebo jak tomu mám rozumět? Ještě jsem hordu v tyhle tý 19 vlastně neměl. Už to zase zčervenalo. Takže nějaká hra světel. Kam tam lezeš, opičáku? Ty mě tady aspoň udělaj otvor, až tam zase nikdy půjdu, nebudu to muset přeskakovat. Tadyhle jak tadyhle. Ale on byl rychlejší teď než já. Hele. Puch. No tak to mělo být do ruky. Campfire. Co mě píše s campfirem? Kempovat teď nebyl. Aha, jo, ona mi je zima, ty vole. Takže já si sunám tohle. No ohniště si tady na vrchu dělat nebudu, to by asi neudrželo. Navíc stejně sebou nemám kamení. Ale tak teď to bylo úplně do blba. Jo, zatancoval. Támhle by to bylo zajímavé si to tamhle upravit na hordy. Ale ty nohy nevím teď, jakou mají durabilitu. No tak, kam šli? Kam jdou? Půl druhý a zombíci skoro žádný. Do zadku. Tak pojď. Nevíš, viď? Nevíš. Možná si napříště navýším zombíky. Myslím, že teď jich je nastavených 18.
Takže jsem to nechal být, protože jsem nevěděl, jak to bude vypadat. Ale ne, za mnou nechoď. Já ty dva nesundám. On se vždycky tam pohne. Jo, on měl 750. Tak ještě tebe, kámo. A je to. Ještě jsem nenašel ani ten kabát, který bych mohl mít na sebe, který mě izoloval od tepla a od chladu. No, tak zase to tak brutální snad není. S tou teplotou. Adrenalin. Adrenalin je v čudu. No a plán jet tamhle dolů. Nahoru nepojedu, pojedu dolů. Tam je pak zase poušť víc na jihu, ale to nechám. Tohle bylo vyložené jenom na tu hordu plus na tuhle tu vychytávku, takže já bych mohl být i tady, to jsem si udělal jakoby záchranu, kdyby náhodou se něco stalo a spadlo to, nebo to mělo tendenci spadnout, nestalo se nic, tak bezvadný. Jo, nabíjen. To už teda nikdo fakt nepřijde. Hele, ještě máte hodinu na to, herní hodinku pouhou. Ty auta bouchají nebo nebouchají, nebouchají. Ani ty sudy nebouchají, jako bouchávaly, což je taky škoda. Jo, jako drží to, je to úplná paráda, můžu tady hopsat, akorát nevím. Já pak zkusím, co to udělá, když to vylepším, ale já to nemám čím vylepšit, takže smů. A... Ne, ty vole, co děláš, já jsem chtěl dát repair, ne, scrap, ty vole. Mám jedinou zbraň tadyhle, dobrý, už mi zima není, výborně. Nevím, proč mě ubylo zdraví. Už se mě nikdo ani nedotkl. Jsem to měl... No, nemám to na maximum. Nepapám dobrý jídla, teda ty nejlepší. Podívám se. Ale kušuj. Forč ne. Jak se jmenuje tamhle Torch? Tuk. Jo, já žádný nemám. Tak tohle se zase oblíknu. Já to vlastně asi nemám ani čím upravit. Tímhle určitě ne. No to nevadí. Hordu máme úspěšně za sebou. Já zase musím zkrátit herní čas, abych měl na to čas. A dnešním krátkým dílemčkem to končím a uvidíme se zase příště. Budu se podívat teda po té další silnici, jestli tam něco schopného nenajdu, nějaké město. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, něco mi napište, pokud nemáte odběr, dejte odběr a uvidíme se zase příště. Já fakt příště nastavím zombíku. Přišli jen ty obyčejný. Slabota. Takže mějte se a čau. Někdy příště. Čau. Tyjo, to je ale krátký video. 9 minut. To nevadí. Horda je extra díl.